Já mám 3 syny, všechny je s manželkou, společně vedeme ke sportu, přičemž ty první dva, Martina a Filipa, který tady teď nesedí, tak to bylo velice snadné jevíc ke sportu, protože oni to měli, z nich to tryskalo, oni to měli v sobě, oni to měli v genech. U toho třetího ten už má, řekněme, ke sportu lehce vlažnější přístup. Samozřejmě jako tatínek fotbalista jsem ještěloval k tomu fotbalu, ale konkrétně u Martina to nebyl až takový problém, protože on se naučil chodit a hned tak se naučil chodit, tak už kopal. A vždycky, když ráno vstal, tak jeho nejoblíbenější, tehdy ještě videokazeta, tak se díval na zápas Sparta Willem Tilburg, respektive Willem Tilburg Sparta v Lize mistrů, a druhá oblíbená kazeta bylo Sparta Spartak Moskva v Lize mistrů. To bylo, protože tam padalo, ve obou těch zápasech padlo hodně gólů. Tak si představte 3letý dítě, který ráno stane a místo, aby se pustil krtečka, tak si pouštěl Ligu mistrů. Vzpomínky z dětství, vlastně jsme vyrůstali s bráchou v Liberci, tak mám na to, měli jsme tam takové dvě branky, zhruba, myslím, že florbalové to byly, florbalové velikosti a mastili jsme proti sobě, vždycky, když táta třeba přijel z tréninku, takže my dva proti němu, tak to si pamatuju. Za trenéra Macka na Spartě jsme hráli rodiče proti dětem na velkém hřišti, takže to jsme byli soupeři a jinak jsme soupeři pravidelně beach volejbale, protože máme hřiště na zahradě a hrajeme beach volejbal v rámci rodiny. Tam už je to jednoznačný, tak po 14 jsme lepší. Tam nejsme soupeři, tam to spíš sparring. To potom vystříhněte, aby se nám nedostavil lží do toho. Spíš sparring bych to nazýval. Dávám mu rady, protože jsem trenér, tak mu dávám ty rady v podstatě trenérský, no. Otcovský, já nevím, jak to vnímá on asi, no tak asi si to v tom myslí, ale víceméně jsou to rady trenérský, ale on už je dostává zhruba u 10 let. Tak vždycky se snažím ho poslouchat, když třeba na to není nálada nebo chuť. A většinou s tím souhlasím, tak když s tím souhlasím, tak ano, když s tím nesouhlasím, tak ne. Ale jako většinou, 90% s tím jako souhlasím. Naposledy jsem mu říkal, musíš se nabízet tak, aby každý na stadionu viděl, že ten balon opravdu jednoznačně chce. To jsem mu říkal naposled, jako důležitou věc. To, že bude víc ve hře a bude víc na míči, bude mít víc kontaktu. Tam jsme si k tomu jako něco řekli, já jsem řekl svůj názor. Martin řekl svůj názor. Díky, táto, že jsi mě vždycky podporoval. Já děkuju, že děkuješ a jsem moc rád, že pokračuješ, že hraješ taky fotbal jako a že se můžu chodit dívat.